Dámy a pánové, vítejte u mého nejnovějšího videa. Tentokrát se poprvé vrhnu na těžké československé tanky ve hře World of Tanks. Proč tady mám osmičkový TNH 105/1000? Jednoduše. Hlavně kvůli posádce. Když se podíváme na, jak to vypadá ve stromě, na těžké tanky se jde ze Škody T25, což je střední tank, a hned první tank Zor 44/1 má navíc ještě radistu. Kdežto všechny ostatní tanky, když se podíváme, mají velitele, střelce, říče a nabíječe jenom bez radisty. To samé i ta nejvyšší. Tak jsem si říkal, ušetřím jednočlenné posádky. A tuším, i ten prémiový tank, ten Škoda T54, má taky jenom 4 členy posádky, také nemá radistu. Dal jsem si tady posádku, která je ještě z nějaké hodně starého eventu události ve hře, kdy vydali československé tanky poprvé a mohli jste dostat 4 rekruty ženy. Ty jsou naprosto čerství a vidíte, nemají ani to. Nasal jsem si je nechal až na tyto těžké tanky, až výjdou. Takže, co uděláme, já bych jim přidal ještě jednu věcičku nějakou. Použiju třeba průvodce výcvikem, použiju prostě nějaké brožurky a vycvičím si takhle postupně československé těžké tanky. Nebudu spotřebovat všechny brožurky, protože si chci nechat ještě na československé stíhače tanků, které se plánují do hry. Posádka trochu lépe vyzkoumaná, tentokrát by měly mít, mají nulto specializaci, jeden skill by měly mít na stovce a další by měly mít na 80%. Tak pojďme to nastavit. Tak skill nasazeny, nasadíme další věci. Tak nasadil jsem si vylepšenou ventilaci, vertikální stabilizátor a vylepšené míření. V čem jsou československé tanky zvláštní, je ten, že některá děla, si vám ne to první, ale třeba to druhé, tak umožňují, že máte dva náboje, řekněme, zásobníku. Že mají systém zásobníku na dvě rány. Vystřelíte jedno, vystřelíte druhý, nabijete. Takže vy si vždycky zvolíte, jakou zbraň tam chcete mít. Když se podíváme třeba u tohoto tanku TNH 105/1000, první zbraň, jenom jednoranka, probojnost 188. Druhá zbraň je už vylepšená, ale ta už má ten systém dvou granátů zásobníků. Tedy nečekáte až na plně vylepšený tank, abyste si tuto mechaniku vyzkoušeli. Dokonce váha je stejná, takže můžete to využít bez toho, že byste potřebovali podvozek na tuto zbraň. Čím bych se to možná spíše dalo porovnávat, je ta zbraň třetí, na kterou je třeba už teda druhá věž, a teda je jednoranka a je podobná té druhé zbraň. Ale jak vidíte, mnohem menší rozstyl. Rozstyl u té dvouranky 0,44 na 100 metrů, 0,35 u té jednoranky. A nabíjení děla je taky rychlejší. Řekněme tady dvě rány nabijete 25 sekund, tady jednu ránu nabijete 10 sekund. Tady máte i mnohem vyšší průměrné poškození jamy, no to vidíte 1396 versus 1920. Brutální. A zase, buď zásobník na dvě rány, nebo jednoranka. Tuším, že ta sedmička ani tuto mechaniku neměla. Ne, jednoranka. Takže de facto se tímto dostávám rovnou v tanku, tady tuto mechaniku mám. Ale tuto mechaniku nebudu moc teďka v první bitvě ani použít. Jediné, co bych tak mohl říct, je prostě jedu si prostě československý tank, pořádku. Nebudu dávat žádné goldy nepotřebuju, stejně nikdo se neprostřelím, ne? Nasadím nějaký hotový styl, který mám v garáži. Důvod, proč používám hotové styly, nebo prostě jakoukoliv kamufláž. I když je hnusná, když se vám nelíbí, ono to jde vypnout i ve hře. Ale zvyšuje vám tady vpravo tu procento maskování. Občas to může být právě, že rozdíl mezi tím, jestli stále ve hře žijete, nebo jestli už nejste. Tak tohle k tomuto tanku, co tady zatím vidíme. Takhle vidíme teda, jak vypadá. Ta zelená je fakt hnusná. A jdeme teda na první bitvu. Tak, první bitva s tímto TNH tankem československým začíná. Pro mě máme mapu Perlová řeka. Složit týmu samozřejmě všude samé osmičky, protože když jete s nějakým tankem, který jste si právě pořídili poprvé, tak můžete dostat maximálně vaši úroveň jako nejvyšší. Nemůžete hrát třeba proti devítkám nebo proti desítkám, když je to první bitva. To je jedno z pravidel tady ve hře. Zkusím je tady do toho dělíku tady doprava a tady se přestřelovat s dalšími těžkými tanky. Sváně, jak se mi teda povede? Když se tady dívám na tu druhou stranu, je tady Renegát, ten má skvělou suprovou věž, dobrý tank.
velice tvrdá věž TNH 105/1000, takže nějaký můj protichůdce. BZ 176, tank, který teďka byl v krabičkách, hodně tvrd, blbě se přestřeluje. Nebo Progetto 54, výborně. Osmičkový zásobníkový tank. To jsou tanky, které jsou hodně skvělé, ty italské se většinou říká. Každý je chce teda, ty italský. Pokud to není Progetto nebo něco podobného, že jo. Ale tady 105 přímo přede mnou. Zatím musím uznat, že ten strom je hodně zdržel, jsem se, že mě to nespomalí až tolik. Tak schválně, 105. Podle mě ta 105 taká vyjede dopředu a teďka tady načapám. Přesně tak, ale dá se mi jenom kritičák. 1366, vypadá to, že taky není modernizovaná. Ale on měl prostřel, já ne, 380. Ty, ale nabíjí to teda půl hodiny. Tak já jsem rád, že mu dávám aspoň ty pásy, když už nic teda. Protože to dal dvě rány. A já jsem dal, a konečně první průběh. Ale tak zajímavý. Nevím vůbec. Jo, renegát ze předu je vždycky problém. Tam ho už naše Progetto střílí z boku. Takže to znamená, že tady už můžu zkusit na něj vjet. Ta vypadá, možná bude asi trochu tvrdší předu, že na něj vyjíždí a že tady mezi těžkými tanky. Dobrý, ta už není, jsem si, že na ní takhle vjedu, nebo že budu střílet z boku. Vůbec, renegát se stáhl. To asi udělal dobře, protože ví, kde je jeho slabina. Že nemůže být takhle na otevřeném prostranství nebo z boku. To nic neschopím, a to dělo vůbec neschopím dolů. Jako kdybych ani neexistoval ze zdola. Problém je, zapal rakety, BZ-ko. Vzor 176. Problém. Výborně, SU-101. Jedna rána. A SU 130 PM, podle mě střílí Renegade, po mně střílí výborně. A ISU na 152, takže ještě na TDčka tam na mě odstať vidí. Dobré vědět aspoň. A za mě to byla velice krásná hra, sice jsem si nevyzkoušel ještě tu mechaniku toho zásobníkového děla, protože ještě nemám. Ale to, co ještě očekávám s novými tanky, je, že neprobiju nic, nedám žádné poškození. A já jsem dvě rány prorazil. Nebo jsem, mám tady i asistenci za ten pás u toho TNHčka, to je taky hodně krásný. Asistence 876 poškození za znehybnění pásu. Úžasný. Je to mnohem více celkově. Jo, 876 plus 320, řekněme nějaký 1100, 1200 skoro. Na první hru pro mě krásný. A vidíte, na zkušenosti jsem byl dokonce třetí. Třetí. Na poškození už je to horší. Ale úžasný. Naprosto úžasný. Ale, jak jsem říkal, dělo prostě neskopíte a hodně to bude asi situační s tím druhým dělem, no. Ale mějte se krásně, případně mi napište něco o tomhle tanku. Mějte se, čau.